pěkné dobré odpovědi na v Kuželově. Vítáme vás na závěrečném programu horňáckých slavností v Kuželově. Rád bych mezi náma přivítal, tady vidím starostku zvuky, paní Vašicovu. Pěkně vítajte. Ještě jsem tu někde viděl i starostu z Lipova, pana Jagoša. Musím někam s tím posunout. Mám tady půjde svatba. Bože, vítám tady aj dobrého kamaráda z Veselí, starostu, pana Kozumblíka. Vzhledem k tomu, že to počasí je všelijaké, samozřejmě jsme se všetci modlili, aby nepršelo, ale radši máme tady nějakých gratulantů a uděláme to ze začátku, aby jsme to vůbec stihli. Já bych první chtěl teda pomluvit pana doktora Pavlíka, který tento rok oslavil krásných 80 roků. Bohužel nemůže se dostavit, ale požádal bych jeho syna, aby za náma došel a prevzal od nás to blahoprání a doufám, že mu ho pěkně vyřídí za nás. Určitě by se rád zastavil, ale bohužel mu to tentokrát taková malá komplikace nedovolila a není to nic vážného. A vy si užijte dnešní program. Takže máme v Kuželově ještě jednoho jubilanta, sice jenom 50, což je ještě taková pohodička. A je to Petr Kostelanský, dvouletý vedoucí kuželovských zpěváků. Tak doufám, že najde odvahu se za náma ukázat. Chlapče, toto bude drahé. A všetci si to dneska užijte. Děkuju.
Bye.
mohli být si toho i zaspívat, ale nám to je lepší odruchy. Yeah.
to jeden chodníček přes ty vinohrady, co sem Brzeň chodíval, ej, zmivu na prezvědy. Toto jeden prstének od mého milého a já mu ho navrátím, až půjdu za jiného. Toč sa, dívča, toč sa, já sa budem dívat, jak se ně zalúbíš, budem k vám chodívat. Yeah.
vysíváme rukávečky naše hlené, od starej mamičky vyšíváme. Thank you.
V Kužilovském kostele našel jsem tam za oltárem dva stříbrné prsteně. Jeden se ně na prst trefil a ten druhý milému. Když mi půjdem na tu svatbu, dáme jeden druhému. Byla svatba pivová, velice bohatá. Hráli na ní, hráli vrbečtí cigáni. Vačala se,
Hej, vyhla jsem ťa. Hej, vyhla jsem ťa. Heleka já. A včíl ťa skvádám. A včíl ťa skvádám.
Tady mám ještě jednu. Záloží. To musí zase. Míraš. Všechny pomíš do náme. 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 Thank you.
inspirativní.
Cáku, na podvozek. Jak to s tím moje podělky? Dobré, je to zkušované. Zkušáš? V hrubej vrpce za dědinu
se češovají jatelínka. Jatelínka jako kvítí, slunečko na ňu pěkně svítí. Svítí, svítí, svět ohrývá, šohajek si pritem zpívá. Upíhá si se čpánečka, co mu podává kalánečka. Nepojedem na robotu, až pojedu zemané. Oni mají koně vrané a my máme zedrané. Yeah.
Thank you.
твоя слово. Aninka není do postele, ani se stepu nezahreje. Radši si lehnem na vavicu, pod hlavu si dám baranicu. Zakukava kukulenka sedla na javorec, která žena muža bije, však je to len svá věc. Do druhého zavreva, jesť a pít mu nedala. Ještě ho tam v revu vodu 3 dny polévala. Thank you.
ještě se já nevydám. Ještě chvílu počkám, udělám já povůli svojím sivým očkám. Až mě Mrešova jí chce, ej, vodit do dubiny, potom začne drápat péry do periny. Péry, péry, pérečko, budem k sebě dávat. Potom budem s Šohajkem, ej, milý, sladko spát. Dobré, postaví. No, že jste viděli, jak se nám rozpadá.
Výhly padají na zem, loďom na hlavu. Kočku to zabil minulý týden. Cero, když si trošku vypije, si to musíš odpustit. No jako si tu chlapa i trošku zamůžit, může zasloužit, ne? Tak trošku to ví. Nemůže být na něho taková. No ale sluboval, budu chodit dělat, peníze donesu, jasa budeme mět. Děce včil máme, večera doma hladné, to se máme. Trošku pokory, dcera, trošku pokory, aj? Sluboval vás, že budete spojen zažívat všechno v dobrém a dobrém, kdo bál svých, dobrý, tak trošku pokory, aj? A co s těma dětskama činí, ale nakrmím? Já pokorná můžu být, ale co tým dětskám? To se nedá dívat, musíš trošit. Všechny peníze aj v kartách prohraje, propije, prohraje. No neříkal jsem nadarmo, komu karty v rukách šustí, toho štěstí a pán Frenus. Nemůžeš být taková. Jeho pán Bune opustí a nás. Mám tady dát pokání, 20 roče na vašu, aby to je, aby, ano, dobře. Milý pane, 20 roče na vašu. Jste stejný chlap, jak aj ten druhý, akorát vy nemůžete. Představili našich účinkujících.
souboj Krahulíček. Kuželovian. Velíčka. Dipovian. A Retro Velíčka. Mužský sbor z Kužovového, Kužovské z Děvůlky a zboreček žen z Litova. Cimbalová muzika s primášem Martinem Pománkem. Romana Sokola, Petra Galečky a jejich solisté. A slovem vás doprovázá Jura Miškeri. Já bych vás ještě srdečně chci ho pozvat tou na skutečně už poslední porad letošních jubilejních horňáckých slavností, který se uskuteční ve dvory hospody pod Větrákem v dědině a jmenuje se Plkníme si něco nakonec. Představila se vám horňáčtí lidoví vypravěči, zahrají cimbalová muzika Kubíci a zaspívá nám jubilant Jaroš Hrbáč. Která je v Hrubej Vrbce v kulturním domě a která dnes výjimečně je prodloužená otvírací doba do 20 hodin. Jste všetci samozřejmě srdečně zvaní. Děkujeme vám za pozornost a někdy zas nashledanou.